to a mít přes oči? No, aby si neviděl. Vy mi dáte něco určitě do pusy nebo něco. Já mám strach, nechte toho. Můžu to sem dát? Největší adrenalinový zážitek. Asi jízda autem. My jsme byli jednou v lese s takovým autem, to bylo takový offroad. Asi se jsme vlastně driftovali a jsme se vrátili na střechu. A měl jsem naděláno. No. Pořád dělám nějaké vlastní věci. Hraju fotbal, hraju volejbal. Jestli bych uměl chodit po hladině Vltavy? Ne, to bych nedokázal. To bych nedokázal. Ne, to asi ne. Ne, do toho nevlezu. Petře, máme pro tebe úkol. Budeš zpívat libovolnou písničku, ale musíš ji zaspívat od začátku do konce. PS, víš, co je zorbing? To budu zpívat v tom? Co? No jo, pořád lepší, než spát s producentem. No. To je výzva. A tak to se nafukuje, ale tak koule dá. When I was 6 years old, I broke my leg before. And I'm with my friends. At my first case on Friday, we get lost. I play a movie by Shakespeare in the dream of space. All the sunset, all wherever you are. Gosh, chci zpátky, prosím. Tak to bylo. Bylo to fajn. Ale byl jsem u toho zadychal nejvíc jak na koncertě. Já jenom doufám, že ve finále, které bude live, budu zpívat líp než tam, protože tak kdyby se šel podotat, tak už tam nejsem. No. Ale teď musím spravit, no, nahrávám teda spravím.